Každopádně mě můžeš pozvat. Však jsi pozvaný. Upravil jsem zatím jenom modrý a červený jsem ještě nestihl. To bude na díl asi. Aha, server full. Je to vyjábalo. Aha, tak mě počkej dělat. Marty, já jsem včera hrál tutorial. Nevím, proč to dává na novo. Nevím, proč to dává na novo tutorial. Co to je za klasu Vanguard? Nevím. To je v hierarchii jakože vyššie nad rytierom? Vyzerám jak historik? Vanguard je osmička. Rytier není nič. Nejaké navody, kde je damage rozobraný, vieš, jednotlivých zbraní. A knajti strašne trpia a Vanguardi väčšinou ešte jeden hit znesú. Já bych chtěl lepší helmu. Už jste zkušali někoho atakovat ze sprintu? Jo, tak tady ta zlatá, kámo. Láďo, tak musíme najít něco, kde to nie je full. Alebo možno už 300 kg, že tě to tam nechce zobrať. Víš? Všetky je možné. Ale chtělo by to novou helmu, no. Nechtělo. The siege of Rodhelm. Zasa? Jo. Tu jsme hali. Tam jsou asi tři zatím jenom mapy, víš, který se točí furt dokola. Tři nebo čtyři. No tak. Tak je to v začátcích, vidíte, hra. Ty koko, ta sekera je obrovská. Podívej se, kde seš? Hore. Já jsem tě, aby ses na mě podíval, jak jsem odlehčený. Letí, nepoj, pojuj. Ty vole, co ti je? No, ne, už mi nič. Bleku? No. Ak použiješ úspešný blok, alebo kopneš niekoho, tak použij zvislý útok. Z hora dole. Ho vajpneš stále. Dostaneš boost na damage a tak ďalej. A plus animácia je dlhšia a ty na to máš čas, že si vyblokoval. Keď robíš tie sečné vertikálne alebo horizontálne seky, vieš, čo berie aj viac spojencov než enemákov, tak to je nízky damage. Pre au, ty pre zaznal, pre au. On ti to vráti väčšinou. Fazer, to si dostal len pre nových hráčov. To je pre niekoho, kto chce založiť nový účet tento. Ne, ale tohle už není prdele, já potřebuji heal. Já že si zabiju lučišníka a hnedka jak jsem vlítl na toho lučišníka, tak mě tam znesili. Piči! Ale
poprvý jsem dal hnedka 3 kousky. Ty debil. Ta nová zbraně dobrá. I když je to asi jenom kosmetická úprava, protože to vypadá... Ne, to je úplně jiná. Předtím jsem měl palce a teďka mám o velkou sekeru. To není nož. Není nož. Piči, 10 zvonné šípy. V leku zo 7 trafených šípov boli 4 do vlastných. Ne. Ne, nikto sa to nie pravda. Dobre, nie je to pravda. Mne trefili do nohy! Šípem! Ty děláš prdel. Ty kurvy. Čo ma biješ? Nemám komu. Takýko. Neviem, či sa snažíte trafiť hlavy s tými mečmi, ale je jedno, či trafíš hlavu alebo ruku. Furt to dá rovnaké poškodenie. Ja si pak musím zmieniť ten nick, vole. To je hrozný nick. Len u lukostrelcov a kušostrelcov je to rozdiel. Je hlava samostatný modifikátor. Ale všetkým milička a vrhacie zbrane je to jedno. Je to rozdelené vlastne iba na torzo, ruky, hlava a nohy. Tu len 85% poškodenia. Všetko ostatné 100%. Jako jsi připravený na to, co přijde? Nie, nik se záleží od typu zbraně, který používáš a jakou máš postavu. Typ zbraní už potom robí versus postavy, to je ďalšie. Základný modifikátor zasahu časti těla je taký, jaký jsem vravil. Hlava, ruky, torzo, 100%. Vladio, prečo jí máš pr... 85. Šípom. Sorry. Tady toho zabij. Tady toho zabij. Hou! Vláďo? Ja som ho trafil dvakrát tým lukom a ty nesi schopný ho doraziť. Kamo, ale tenhle ten je nejaký brutálny? Co tu kokota? Aha. Tak tenhle ten byl nejaký divoký ten kluk. Peče, čo to je za klas Vanguard? Vanguard? Vanguard má jednu nevýhodu, že on je na úplný close. Ale ako normálne klas, alebo dobre sú rytieri, šľachtici boli a monarchovia, a neviem, čo sú to Vanguardi? Vaše neviem. Lebo ono to vyzerá byť celkom odolné v tejto hre. Najodolnejší je Footman s Knightom. Footman môže mať štít a keď má Footman štít a kopiu, to je najlepšie kombo, aké môžeš mať. Asi hej, ale Knight zase, čo som pozeral, strašne trpí na Blunt Weapony. Ten dostáva brutálny modifikátor, že dostáva i kačka, ty vole, na jednu. He? Je tady nejaká kačka s zlama? Niekde? Ten je tam chcípak doslova a Vanguard väčšinou vydrží jednu na viac. Tady. Proti tým istým zbraniam. Au! Táto asi nie. Ide o to, že záleží aké má zbranie, pretože niektoré zbranie dávajú 30% damage boost voči Knightom a 17,5% voči Footman. No a práve Blunty. Rekcia Knightom. Ja ti pošlím video, kde... Pošlím ti video, kde... Výborné! Pošlím ti video, kde Knight dal 110 kg v rade. To ti verím, samozrejme, že tie komba sú... Záleží od hráča. Áno. Nie od klasy. Ah!
A s jakou klasou to dal? S Knightom. Používala aj štít, či len obojručné? Nie, obojručnú sekeru. Jaká pasa. To mi páčili tie videjka, kde ľudia využívajú tie... A strelci majú, lukostrelci a kušostrelci. Tie hroty, ktoré môžu pred seba položiť. Rozbehne na teba a ty to akurát spavneš pred ním. Easy, napriek tomu, že je kočičak s tebou v týme Easy Wing? A tak... Bojoval sa statečne. To bolo tak rýchle. Trnate. To sa hralo na kill. Tohle proste... No moc som to nedostal za túto krátkou bitvu, no. Dalo by si říct, že nic. Moc som teda nepostoupil, teda jako. A jak si to užil, Láďo? Tady tu krátkou hru? Ano. Dobrý to bylo, dal jsem si 3 kousky. Dva jsem tam podpálil, jednoho jsem zabil a druhého jsem strašně opíchal. Takže užil. Bylo to krátký, ale 3 kousky dobrý. Na tu chvilku, kolik to bylo? 5 minut? Ani ne? Podívej se, ale nějaký přepadení v lese. Všiml jsi si, že nám to dneska dává furt samý tam mavý mise? No tak. Pojďme na ně, zažvi si a... Dobrý, kolik jich na mě jde? 8? Pomoc. Ale a ty ohnivý šipy to asi není dobrý, ne? Aha. Ну-ка. Ты уж маешь хуши, о? Рекни, если меня забьешь. Ага. Ха-ха, дебила. Та же вангарды предвой. Kde stojí na máci? Aha. Ale ja nieco tlačím. Ty vole. Prívi si, ja nieco tlačím. Tak tlač poriadne. Ari, tlačím. Ja som sa tam zasek. Do píči! Co sa deje? Tak nabijam 20 sekúnd do píče a ešte trafí dvakrát po sebe svojho. Jo, nabíjí sa dlouho, no. Kurva. Ale zase asi to budeš muset dávat, zase to dáváš na jedničku, ne? Nebo ne? Já to si nikomu netrafil. Na. Hehe, jak se usekl hlavu kokotovi. Aha. Aha! Tak to byla dobrá hlava. Aha, nevím se. Tak jo no, tak nic, tak les. Jo, ty musíš posouvat ten konvoj, aha. Ano. Tak to chápu. To je novinka, to jsem ještě nedělal. Piču. Každopádně mě se jde, že ty červený postavičky nemám vylevel, teda nevylevel, takže mě mám nějak použitý, dobře. Jo, to je team damage, aha. Ty kokot. Aha, to je môj banerý, hiluje tých ľudí. Toto nedohiloval ten baner. Ale zezadu jo, zezadu. Ja bych sa chtiel vyhilovať, díku.
piči! Tuže som krivý. Ha ha! Nebyl, úsek sa mu do nohy. Vážne? Ty vole. Aha. To by som bola prísal, že som ho trafil. Ty kokot. Tak jak to mierí? Proč jsem se narodil někde, kde jsou na mě Chod do nich, Láďo. Já jsem se narodil někde, kde se jich na mě vrhlo pět. To je v poriadku. Co je za píčovinu? Haló. Do piči. No kámo, ale s týmto trefa to už s tým... Máš krivé šípy. Zvolil Bierka. Ty koko to... No a do piče! Však... Billy, your plans! Well done! Our caravan has reached the gatehouse! Piče. Masons, capture that gatehouse! Longshot 56 metrov. To bude profi za chvíľu. Run out me ammo. Nemáme ammo, poď sem. We've nearly taken the gatehouse. Ideme tu našim dať heal. Mám banner. Blacku, ty keď vystrelíš dohromady cieľ, všetci sa rozostúpia za zračne, keď tam ten číp letí. Všimol si to? Všimol si to? Je akože cheatery? Hnusný? Zabili mne. Ty vole. Ty kokot. Už je tady tvůj zachránce a spasitel. Poriadne, dobodaj ho, dobodaj ho. Áno. Pěkně, kurva. Pěkně. Láďo! Zdvihni ma. Nekempíš za to a zdvihni ma. Díky, Láďo. Ja... Díky. Ja som umřel hnedka... Ty si neumrel, ty si stal nado mnou, ty mrtka. Ja som umřel hnedka za tebou, ja som totiž se chtěl vyhýlovat sám. Gamer, hello. Díky za follow, thank you, hello, hello. No. Sorry, jako. Jaký dobrý banner som dal uprostred dvojového pola. Áno, pozri sa, hen, už toto ide, kámo. To musíš z metra proste do nich jebať. Ten ďalší. No je ono. Fíči.
Kámo, tady ten kokot, co mu jebe. Nevím, podle mě to hraje roli, když on má nějaký vyšší brnění a já ne. Nemá. Ale do piči. Tam je ten kokot, co se má snažit trafit. Prečo si nezdvihol toho vlastného, čo sa plazol k tebe? Fakt? Dvaja. Aha. Nemám čas na také veci. Ty pičo, tři mě tam umlátili jak dětku. Lol. Vážně? Murder these manky gods not gonna work. You're nuts. Held is full, aha. Je zaprý. Já jsem chtěl vyřídit toho lučišníka. Co mám zapu, čo? Nechci pokryt mě ze zora, jo? Jako hendina. Práve som! Sa vyhol. Hodne nechutné veci. Ty vole! Usekli mi hlavu. Už som spláčal, že položiť banner na ten heal, nemám body. Tak nič. Tak nič. Týpek došiel odzadu a tomu nejakou sekierko kladivkom a odjebal. Lol. Ešte mi zničil aj ten banér, to sú mŕtky! Láďo, kde si piči? Pomoc! Aha, pomoc, kde si? Kamo v piči, kde bych byl? Nie. Budu první človek v histórii, ktorý ho umlátili pěstí, ne? Kamo, ale to je dobrá hamba. Píči, ten sa mi tam jak priplietol. Pekne, pekne. Pekne. To je ako... Keď si ťa zoberú do kríža... Dúfam, že to aj stalo veľa peňazí? 35. Z hlavou cez Pinguin 25. Otoče. Vieš ako veľmi sa to podobá. Proč mi nepomohol, on sa na tenom koukal? Čo trpia odzadu. Jak sa to posúva ten konvoj? Ty vole, co je za debila? Kamo, ja som tam měl u sebe týpka, ktorý sa postavil na nejakou jako menší jako skalku a jenom koukal na to, jak sa tam bitkaříme. To je, halo? Už si zabil niekoho tou kuší? Veľa ľudí na začiatku. On teraz do vlastného som je úplne istotný. Ten len dojde a už dostane. Toto už aj tak prehráte. Čo to kurva je?! To je ono. Áno, to je snajperský. Komu sa tady useklo hlavu? Už do konvoj. Crossbow increased.
Pekne. Dobre. To sa nejak neprobojovali, ale... Teda som ho prečo netrafil? Na druhýkrát? Ale no... Tým to mláďa tam všetci. Napravo od teba je balista. Chod tu zabrať. Balista? Tam vidím. Ja nemá si ju strážia. To je prohraný. To jsme nějak na to nedali, no. My jsme se s tím konvojem nepohli takových dobrých... No, 5 minut. Mám dojem, že to byla moja noha. Teď jsem si úplně jistý, ale... Či tak ale namerím to na ňa. Ale do... No čo máme my... Normálne z toho ľudia nesú načení na streme, to čo je? Říkáš? Nejako sa tu frfle v tom čete. A co sa deje? Recurve kozbo weapon skin, aha. Len weapon skin som dostal. Ešte kousíček a budu... Aha, connectujem server. Ešte kousíček a budu level 7. Escape from Fallmire. Okay, já zoberám. Musíme osvobodit vězně. Ne, musíme dopravit vězně. Ne, osvobodit. Tak potom se. Kde jsi? Hohohoho! Ho, ho. Kámo. Jsi někoho zabil? Nevidíš? Ale toto netrafím. Kurva. Jako mohl bys ho zabít. Tak? Dobrý. Co tu hučíš? Tady máš. Prosím? To je v piči. Aha, okay. Zvrchu jdu. Je to můj. Tak třeba jsem tam usekl hlavu, dobrý, ne? Pomoc! Já jsem na snipení. Piči. Už to pořešili. Hovno, já vedu tabulku skoro. Kámo, vracho, jdu na to, tohle je moje životní hra. Team damage, a je moja. Leku, ty kempíš v křoví? Nie. Haló? Nie. Ty vidím. To není ja tu serem, nehaj ma. Ja som tu bol na veľkej potrebe, neviem prečo ako... AF-ka. To je keď upaluješ AF-ko bitevku. My brothers, all of those prisoners have been liberated. Brothers, breach the gate so that we may enter the village.
ty lučištínce jsou strašně bezbraný. Zjistil jsi? Jo, teďka jsem tady dal dva najednou. Krčili se, prostili o osmilování, ale neměl jsem žádný. Mhm, to jak je, ty si vymýšlel ten nick FS, DS, FG, HK, VD, MNV, EJ, no? Já si to změním, já tam budu mít kocicka, King. Nevím něco takovýho trefnýho, víš? Já ti dám někde banner, aby si mal HPčka, kde ti ho dám? Láďa. Počkej, teďka tady do mě bude nějaký kokot. Aha. Dobre, tam banner. Hýluje to všetkých naokolo. Dobre, jaký heal? To je jaké celá Battlefield do toho? LOL! Zuzi, kokot. Ano, tak. No ale kámo, jako brácho, já to... Jde jich tam veľa, no? No, já jsem tam dostal hnedka přes píču, já jsem musel dohýlovat, sorry. Čak, je tady ještě tomu baneru. Kapičko, kde se dá vzít? LOL, ty koko, tak já tam vystrojím a nikdo tam není. Petard? Já nechci petard, já bych se chtěl dohýlovat, prosím. Pojď k tomu baneru, vedla mě děje. Ten baner hýluje. No. Ty kokot! Tak to je moc, ty vole, to je horší. Tak si měl říct, že to máš tady u sebe, ty kokot. No, hura. Aha, tak já nedám doč. Tak ne. Ale já to, co jsem udělal. Věděl, už končím, dalo jinou klasu. No ale já nemám... Já mám šíp, vole, v hrudi a nejsem dohýlovaný. Vedla těba, má rozsekal. Ale co mám dělat, jako? Podívej se na moje HPčka. Já nevidím, co je HPčka. No, buší mi srdce. Dobrý, dohýruju se a jdu na to. Dobrý, tak jsem ready. Už jdu do hradu, jo? Aha. To už píše deserting, jak špatný jsem. Lol. No, netrafil jsem. Páďo. No, co se děje? Zjíma, kde jsi? Kde seš? Hele, on se odpadl do piče. Já budu za chvilku potřebovat, já zvednout, to zjihlo automaticky. Dobrý. Aha, tak ti. Dobrý, já jsem dostal čipem. Tak má to. Kuby, čus. Čo to přesně je? Taký battle simulator. V podstatě Battlefield na... s mečami. Ty skurvený lučišníci! Ne, to se svině jinak. Nemám jich hrát. No ale, do mě se tady stříkaj! No, tak jsem mrtvej. 950. Aaaa! Myslel jsem, že tím heavy atakom, jak to nožil všetci do piči. Máte ten pocit, keď je tvoj na štyroch a ty zabiješ iba toho svojho. Nezabil som svojho? Zabil. Nie. Stavíš sa? To není pravda. To by som v živote neurobil. No dobrý. Já nemám bandáž, to piči. Tu je, mám heal na zemi. Kde? Hadžem to, čo je na zemi, tak to je heal. Tady někomu upadla ruka. Au, halo. Au, běžím, au, běžím, běžím, au. Běžím, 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 běžím. Toto je... Ne, nikdo nepoužívá ten heal. Aha, sorry. Já tam je ta, tak já si vezmu heal rovnou. Já už jsem na tom mostě, jo?
Ja ťa vidím, kde si len... Môže ti tu snáje prísť. No nic, tak já si jdu pro heal ještě znova. On to tam prostě pušol, on to tam pušol! A jo no. Tato klasa sa mi jakože... To bol váďa. Nen. Moro, ty si čo sa... niekto mu rovno do chrbta... rovno mu niekto do chrbta jebol. Halapartňu, ty píča. Tak to je moc. To není blíž ta lékárnička niekde blíž než jenom tam vzadu? Je tu. Kde? To je na zemi. Aha, niekto to zbral. To je môj vlastný. Before I can even muster a beard. Ne, veľa ich je! Do... Veľa ich bolo. Ježiš, ja som zabil svýho. Hej? Omylem. No určite omylem. On sa poznáme. Čo tu pobehujú všetci? Jaj. Ja to musím aj kepnúť do piči. Dobre. Tam bol, neviem, čo tam všetci pobehujú. Mám lekárničku. Aha. Aha. Tak, nic no. Team damage. Healing. Poďme do nich. LOL. To je aký Genghis Khan tam pobehuje kokot. Ten footman to bude. To bude moja smrť. Nevím jak ty, ale my už jsme u hradby a jdeme to ničit, jo? Tak, probojovali jsme se skrz hradby, jo? Aha. My už jsme u zadní brány jsme, jo? Mhm. Ale tady to jsou přesla. Ty si všade už došiel. No, ale... Bleku, je ich tam hodne, ja sa potrebujem dohealovať. Mám... Hodinej, mám šíp, zádej! To je môj, ty kokodne! Zabij ho! Do piči! Ale že to bol môj. Ty ve, tebe tam taky zrasili, jak si mne. Au. Ja som nevidel, že je to môj do piči, však kurva, sme modrí a čavo je celý červený od krvi. No to je presne to, co som říkal. Kto to má vedieť? Až po mne bije môj vlastný. Tiež si asi od krvi. Láďo. Dobrý. Není to dobrý.
Za teho ma sundal a ty sa tam hráš s niekým. Bože, v bitke, v boji a... Healujú. Hm? S tebou mať reálnu bitvu, ty piča, tak pri tebe človek zomrie za 2 sekundy. Tady těch mrtvol? Tak se jebe. Hohoho, tak nič no. Tak som si myslel, že tam proste nejako prídem. Poď tady toho! Au. A... A jako... Čo si tam dám jeden heavy? Toto som minule prehral, tu som už nedošiel. Vybore. Vybore. Jo, to je môj... Aha, tak toho nemám zabíjať, jo? Tak ja, co máme teďka tady dělat? Escort champion, aha. Už nič. Ja už nemôžem doľať. Ja po ňom hodil zelí. Mám taký dom, že som zapal hodne veľa vlastných. Ja by sa rád dohýloval, ale je tady kromne toho zelí i lekárnička. Je tady niekde lekárnička, nevidel si? Ne, videl si nič. Je. Už zabil svýho vlastne. Aha. Omelem, samozrejme. Chcel som ho zdvihnúť. Inak za ten Tindemi, čo som tam hodil tú bombu do asi 5 svojich. Dobrý. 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 Proč sa mne sedná tú lekárničku? Nevíš, kde je? Ja, vedľa mňa. Jo, tady v tý boudě je tá lekárnička, vedle toho zelí. A to je už na začátku spawnu. Potom ho prehal. Tak sme prehrali, jo? Hm. Ty vole, a to som měl dobrý skóre, ty vole. 19:5. Tak ty si do toho nedal to srdíčko. Zjavne ne. Každopádně už jsem rank 7, pecka. Global rank 400 goldů, nějaký brnění zase jsem dostal, úpravy. A turnament. Nevyhodilo tě to? Ne. Popíčovka, baví mě to strašně. Vítězí ty nejlepší, Blacku. Počkej, tady je to každý sám za sebe? To jsou aj ty, milá, že záleží, jaký mod je nastavený. Proč jsem v první linii? Já nechci být v první linii. Blacky, no kde seš tamhle? Ty už trpíš? Na, pomohl jsem ti, nemáš zač. Ty mi ten kill vyžíraš, že je tu, hej.
A, tady máš. A jsem zabil asi svýho. To je v pohodě. Týpek dostal do hlavy. Au! Au, au, au! Tak, co mi to udělali? LOL! A ta spawnovací doba je strašně dlouhá do piče. Jeden kill jo jenom jo, myslím, že aspoň možná mám dva. A kde jsi ty? Mrtvý, Láďo. Jo. Tak, to, nic jiného jsem od tebe nečekal. Píča, jak mu spadla. LOL! Aha, okej. Okay. Kámo, týpek na mě běžel, já jsem se rozmáchnul a hlava dolů. Dneska ze startu hlavu dolů. Jak málo stačí, když ještě jedna hlavička dole a je to lepší. Ten svět. Pojď sem. Ale prečo? Tak tady toho jsem napracoval jak kuře. Okej, okay. Mám taký ten, že sa dostanem do situácie, do ktorej sa nechcem dostať, akože 1v5, 6, 7 a podobne. Je tady nejaký healer, spí niekde? Lebo to je tady chudák uhořel. Aha, tak práve som si tam uslal docela luxusne. A víš, že jsem našel žádný healy. Kámo, jak ho tady zabili? Borca! Ujebal jsem mu hlavu. Ale tady je nějaké pětí. Aha. Pomoc! Už se zkropitě. Aha, tak právě jsem přišel o svůj život být. Myslím, že ma to teda zabije, musím si zapropit, tak jsem se nedělal to. Normálně na tom kokotu. Čo mi robíš? Nic. Čo mi robíš do piči? Vy jsi byl v bezpečí. Pod doleva, pod Láďo. Láďo! Doleva? Pod tu je veľa. Jeden mrtvej. Druhý mrtvej. Piči. To však mi sekol po nohe a odjebalo mi to hlavu? Au! Stahuju to, ty pičo. Ty zase kempíš? Pomoc! Díky. Neutíkal jsem, jde vidět se. Tady není žádný hýl, že? Že právě jsem to hýloval, nevím kolik lidí. Jakým způsobem? Kde jsou ty naši? Já to jdem za typkom, otočím se a musí na mě 3-4. To je. Musím si zabrat nějakou jinou kamufláž do piči, tato je asi moc nápadná. Toto vidí animace, je konec. Au!
au, au! Zabili jsme jich tam asi 7, než mě zabili. Aha, tak kámo... LOL! Tady jsem asi hodně dostal, no. Cípni potvora. Mám zasa hlavu niekde inde. Jako inak úplne najviac sa mi nepáči, neodsekne niekto hlavu a tí ľudia mi po nej šlapú. Pardon. Mhm. Oh fuck! Tady ten je nějaký prstnej. Mhm. To jsem byl u nás, jakože. Jakože vyhráváme, ale... Au. Prihrávate, mače. Tam ještě ostává 15 životů. Lol. Stával som za červený. Pravdu máš. Aha, koľko je tu botov. Páďo. Pomoč! Ty vole! Au, au, au! Abo! Sorry, 5 sa ich tam do mňa víc zakošilo. Ale v podstate som asi 5 zabil. Ja som... 5. v tabulce Blacku. Easy. 15 ku 7. Easy. Tým sa chváliš? Ne, tak som 5. v tabulce, to je môj nejvyšší skore. Jakoby, čo sa týče tabulky. A byl som nad tebou, takže pohoda. Jako vždycky ostatně ve všem. Halo? Kdyby sme čurali do dálky, tak stejně půjdu nad tebou, protože dál dočurám. The slaughter of Coxwell. Je to fakt zábava, opravdu. Mě to baví. A přišel jsem na hodně silný útok a normálně jim tam sekám hlavy jak psů. My jsme čo? My jsme villagery? Halo? Prosím, já jsem nějaký vesničan? To čo je za halus? Halo? To je prvá vlna. Co je tohle? Ale... A zase jsem dostal hlavu! Nemám rytíře, proč jsem nějaký... Půjdeš mať. Proč jsem nějaký zasranej vesničan? A proti mě je rytíř a já jsem vesničan, halo? To je prvá fáza, kdy se stěhují do hradu, ne? To co je? Hej, si dobře pamätám. Oni pušnú k baranidlám a vtedy začne spavnovať normálne rytíru. No už ty vlog, jsem se lekl. Já jsem nechtěl hrát za vesničana. Black v tom klasici pôjde. Ježiš, to je môj, sorry. Jsi byl celý zakrvácený a myslel, že jsi... Dobrý. Je tady někdy nějaká healová? Vládu, zvidni ma. Pojď sem. Dobrý? Neviděl jsi prostě nějakou healovnu? Ne.
Marku, v pohodě? Tady kde jsou vojáci, halo? Píči, ten náš. Tu jsou bránu, vidím. Kde jsou? To, jak ti to mohu značit? Jo, aha. Aha, tak já mám, no tak já jsem mrtvej, jo. Tak nič. Aha, tak já jsem tak nějak přišel k těm vojákům a už jich tam bylo 5 vole na zádech, jsem jich měl. Práci. Call of Duty jsme hrávali. A furt jsem nenašel tu healovnu. Aha, ne. Tak tam jich je vela, tam nejdem. Jdem za Láďom. Dobrý, já jsem dostal hnedka ze startu, vole. Pojď, Blikino. Ha! Dva na jednou. Ty jsi byl kde? No, dva jsem tam dal na jednou, jedním machem. Jedním machem. Uf. Jsem za tebou teďka, pojď. Ty jsi furt za mnou, vždy když jsi za mnou do piče, tak já dostanem se z piču. Jak je to možné? Ale hovno. Jak je to vůbec jako? Jak jsem dal troch, ty kokot! Dobre. Jak mu tam usekli hlavu? A strašně mě sere, že jsem nepřišel na to, kde je ta healovna. Ne! Kam? Láďo, kým ma zabili 12 kilov? Láďo, kým ma zabili som za 12? Ja som ťa zabil. Hovorím, kým ma zabili enemáci, zabil som ja 12. Som druhý v tabulke, ty koko, tak sa kúkni, ne? Ja hneď ma pochvál, ty piče, lebo ťa... Díky. Díky, ja viem, že to bolo dobré. Nemaj zač. Vole. Já jsem nás zabil teď asi 4. A vsede mě, že nemůžu najít to healování, no kde je. Ty furt hledáš healování, hej? Ne, to ne, ale po cestě víš, jakože. Hore jsem jim házel kamení na hlavu, jsem někoho trafil kamenem, ty kokot. Ale už jsem našel healování. Ježiši Kriste. To čo si za kempera, keď ešte aj hýl potrebuješ nájsť. Like
gate is about to be breached! Musíme držet ty hradby, Blacku. Ten za tebou, neboj. Piči. Tak jsem všetký zahyboval, dobré. Defend our supplies! Fall back! They must not the fall into the hands of the enemy! Lol. Láďa, pomoc. Láďa. Láďa. Prečo ma? Zabil vlastný si kokot? No vole, nepomůžu ti, už jsou na hradbách. Do píče, Haaland neprebíja Giringa do 20-ky, Kriste pane. To má takú malú rad? Lol, to bolo moc! Tady nám nějaký borec krede zlato? Hej. Jdem za tebou. Táhni to. Je po mne. Si na to sám. Zabil ma. Ja tam jednoho dal, ty si nedal toho svýho Blacku. Hovorím, že ma zabil. Ale padlo som na... To bola férovka jak svine, ty jednoho, ja jednoho, ale sklamal si. Haló? Si je nemôžem zabrať? Almost all of our loot has been taken! They must not get everything! Aha, tak to bolo rýchlý než som myslel. No drž se, už ti jdu na pomoc. Netrafil jsem ho, kurva. Lol. Aha, tak já jsem přišel po půlku HPček, ani nevím. Jo, já mám šíp v krku. Kurva, to je môj! Do piči! Ale zabil som ho pekne. Ešte na zemi som ho tam látil! No to je strašná. Ale toho vlastného som tam bol pekne. Kňučal a ja som ho tam proste rezal. On kňučal a ja som ho rezal ďalej. Ja nemám bandáž, myslím, že je tady jenom zlato všude. Mám ping 100? Prečo mám ping 100? Leku, ja mám strašne málo hapeček, nevidel si nikde bandáže? Ty zasáhľaš v lekárne? Mám furt, vole, celou hru, vole. Tady, hele. Jo, to je zlato.
Kurva! Dobrý ten zapálený zlo. Mám trumpetu. To s těma bandážema není vtipný. Já ji fakt nemám. Tak teďka už bych ji fakt potřeboval. Tak jenom dítě tam pomoct. Aha, tak nejdu, protože mě zabil... Týpek hodil po mě. Vrátil jsem tam zlato. Normálně po mě hodil sekeru. Ta spawnovací doba je strašně dlouhá. To je pečo ten... Prečo? Ale to som ja, ne ty kokot! Kristove piči rany! Tak sa musel cítiť ten typek, čo som mu zabil. Chcel som sa dostať dozadu k tým lučišníkom a dostal som sa. Je to určitě ládu, že jsem utěkal z boje. Ne, já jsem ubránil tady zlato. Ty jsi ubránil zlato, vy? Jo. Bude to chtěl ukradnout. Tak jsem mu dal dvakrát po hlavě a šel. Dobrý. A najednou jsem dal, i svýho. Pro jistotu. Fuck you! Běží k tomu zlatu, co je vlevo. K tomu zlatu běží asi 6 tápků. Běž tam. Dva už 3 mají zlato, 4 mají zlato. Vlevo vy. Koko Barbar Conan! Pičo, to bolo dobré, to bolo dobré! Haha! Ich tam rozrezal. Čo? Jak sme to failili? Kurva. Blackino, tyjo, tam rastíš, ty vole. Kolik vás tam není, jo? Málo. A nebij ma! Oho, 4 na jednou jsem dal! Moja hlava! Kokot. No ja nemám heal. Zas? Mám meč v noze. Zapíchlej. Haló. Ja ti viem dohealovať ľudí, ale... Dohealujem ťa. Tak, tak ťa nedohealujem. Šedlo mi levou nohu! Ja som ho videl. Kokot, jeden stupí.
A dal jsem jich tam asi 7, než jsem umřel. Tady ta sakera se mi líbí, je dobrá. To rozmáhneš, už jenom padají hlavy. Osmička, global rank. Piči! Hiluju! Hiluju, zasa. Ty vás nahiluješ do piče, jak hráš. Kde si, ty healer? Nějaká healovna někde? Zase? Bez prdele, potřebuji fakt ten heal, halo. Neviděl jsi někde? Do neviděl. Piči. Aha. Tak už nebudu potřeba vyhealovat. To pořešili za mě, prejkucí. Ještě, odsekl hlavu! Kokot! To je dobrý. Netrafil jsem ho? Do piči. Ule, kámo, bracho. Láďo. Tam to všetko to pobíja k barbary. Tak 65. do piče. Ty zmrde. Ja ti tu dám do piče. Ty kokote, ty vole, co mi to dal? No to je úplne prijebané. Viktori! Je to tam! 34 kg. Dobrý, ještě. No, Láďo. Myslím, že budeš čumeť. V tabulke jsem tretí, kámo. 37 kg. Já jsem měl 34. Pojďme se porozprávat tam, kdo koho ťahá v té hře. Haló, 34 kg? Kdo dělej do čeho? Já mám 37, kámo. Vole, x kg. No pojď.